Dobrý den, páťáci, vítám vás u dalšího videa. Toto video je z hudební výchovy a budeme si povídat o symfonickém orchestru neboli o filharmonii. Tak, co je to ten symfonický orchestr neboli ta filharmonie? Symfonický orchestr je velké hudební těleso, které zahrnuje většinou více než 100 hráčů. Obsahuje všechny druhy klasických hudebních nástrojů, jako jsou strunné, dechové a bicí. Jednotlivé hudební nástroje jsou v orchestru zastoupeny několikrát. Pojďme se podívat na rozvržení hudebních nástrojů v symfonickém orchestru. Když se podíváte, tak je jasně vidět, že každý nástroj má v zasedacím pořádku své místo. Je to kvůli dirigentovi a kvůli přehlednosti. Takže určitě nemůže sedět každý jak chce. A vidíte, že všichni ty nástroje vždycky sedí u sebe. To znamená, první housle sedí u sebe, druhé housle sedí u sebe, violy u sebe, fagoty, ale třeba i trubky a pozouny. Vždy, aby seděli u sebe, protože hrají společně. Tak, když se na to podíváme trošku z grafického pohledu, tak má to svůj důvod, protože vpředu vždycky stojí dirigent. Ten, celý ten orchestr, tu filharmonii řídí. Takže když vy se podíváte na ten půlkruh před ním, tak tam jsou smyčcové nástroje a ještě v tom obdélníčku bokem jsou kontrabasy. Ano, to je taky smyčcový nástroj. Dále za smyčcovými nástroji, jak jsou tam ty modrá políčka, tak tam jsou dřevěné nástroje. My víme, že mezi dřevěné nástroje patří flétna, klarinety, fagoty, hoboje. Pak jsou fialová políčka a tam mají své místo žesťové nástroje. A až úplně vzadu jsou bicí nástroje. Když se podíváme zpátky, tak vidíme, že mezi ty bicí nástroje patří například malý buben, velký buben, kotle, ale patří tam i triangl. Tak, no a mezi ostatní nástroje vlevo ve žlutém rámečku, tak tam má místo například harfa, klavír, cembalo a tak dále. Jsou to nástroje, které většinou hrajou hlavní melodii a často jsou to i sólové nástroje. Tak, pár hudebních pojmů. Tak dirigent. Dirigent, jak už jste před chvilkou slyšeli, řídí celý ten orchestr. Protože je důležité, aby každý věděl, kdy má začít, kdy má skončit a například, jak třeba hlasitě má hrát a v jakém tempu má hrát a tak podobně. A to všechno má na hřbetu dirigent. Aby dirigent byl vidět, tak samozřejmě stojí na stupátku, ale používá i takzvanou taktovku, což je taková jeho prodloužená ruka, aby dobře viděli všichni hráči, aby dobře viděli, co ukazuje. Protože všechny jeho gesta dávají nějaký pokyn. Ale to ty hráči ve filharmonii nebo tedy v symfonickém orchestru velice dobře znají. Dirigent má před sebou partituru, což je notový zápis, kde má veškeré hudební nástroje, které hrají. Takže opravdu se musí orientovat ve skladbě úplně suprově a vědět, kdy kdo má hrát a dát mu správný signál. Potom další pojem je part. To je notový zápis, ale už jen pro jeden nástroj. To znamená, že například to může být třeba part pro první housle, part pro harfu, nebo part pro tympány, pro velký buben a podobně. Ale už je to jenom pro ten jednotlivý nástroj. Tak,
Na obrázku tady máte Symfonický orchestr Praha, FOK, tak se jmenuje. Děkuji vám za pozornost a přeji hezký den. Jo, a nezapomeňte si pustit to video s Pavlem Liškou. Ahoj!